Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou B2 a pouštíme se do třetího cvičení. Zde přečtěte zadání, prosím, na hlas. Přečti a napiš. Společně si ukážeme první řádek. Nejdříve přečteme nabídku slabik. Bo, ty. Hy, co se z toho dá složit? Když vezmeme slabiku bo a připojíme k ní ty, máme boty. Postupně napíšeme b, o, t, tvrdé i. Napsal jsem slovo boty. Ukázka, jak budete pracovat. Nic obtížného, prosím, přerušte video. Výborně. A vypracujte samostatně. Vraťte se, porovnáme řešení. Tak, máte to hotovo. Tak jdeme na to, na to řešení. Tak, trošku to roztáhneme boty postupně B, O, T, I jsme udělali společně. Druhý řádek. Kelu Boš. Lu, Boš. Jméno. Postupně L, U, B, O, Š. Další řádek. O, Banán. Ba, nán. Postupně jste napsali B, A, N, A, N. Máte? Výborně, tam čárku. Bobire. Na sněhu jezdí. Bobby. B, O, B, I. Výborně, zvládli jste. A ještě interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Buben. A po slabikách složíme. Bu. Ben. Výborně. Tak jdeme na další. Bouda. Po slabikách. Složili jsme slovo bouda. Basa. Nyní slovo basa. Duben. Hmm, takže hledám. Duben. Boty. To tady bylo vedle sebe, tak to bylo velice jednoduché na hledání. Balík. Mhm. Balík je další slovo, které jsme složili. Bubák. Bu. Bák. Bazén. Poslouchám, jak mi diktujete. Tak. Děkuji. Pomohli jste mi složit slovo bazén banán. A ještě slovo banán. Já si myslím, že jsme si v tomto cvičení skládání slov ze sklabik velice procvičili.